se na mě, miléčku. Kakao? Jo, ale dej mi to. Nebo ne, nemusíš, Lavro. Nemusíš. Ne, vem to. Myslela si, že povíš, že se bojíš. Však jo. Jsem se šikem to nedávala. Ne, také to dělala, ne? Já už si nepamatuju. Ne. Rozmazlenej. Četa, mamova. Kouk. Mamova. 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 Moc finná, četa. No. No, Laško. No. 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 No, čo to? No. Dneska si nádhernej. Ale dej mi ten ručník. Dej mi ten ručník. Šahana. Já kouká. No, Laško, no. No, mamovo. No. Ustápli. Ustápli kameru. Ustápli. Počkej. To nevadí, počkej. Leško. Lásko. No. Ty von. To mám dát pryč? Jo. Jo. Počkej, ruku. No, mamovo, Lašky. No, ještě veš to, hej. Mamovo. Takhle koupama. Mamovo. No. Takhle koupama. Dala jsi mi to, mamo, šampon? Malinký, na hlavičku. Jo, sekni. Tak. Sekni takhle. No. No, Laško. Lásko, klešna. Tiše, no. Ukaž, dej mi ten hátr. Dej sem ten druží.